Ahoj a vítejte. Zamyslel se někdo z vás někdy nad tím, co se vlastně skrývá v tom 1,5 litru českého piva? Není to jen tak. Dneska se spolu ponoříme do neuvěřitelného, fakt tisíciletého příběhu a zjistíme, jak se z nápoje, co si vařili mniši v klášterech, stal naprostý světový fenomén. Tak, začneme jedním číslem, které mluví za všechno. 130. 130 litrů, přesně tolik piva v průměru vypije každý z nás v Česku za jeden jediný rok. Jo, slyšíte dobře, to nás katapultuje na absolutní špičku světa. Ale jak se to stalo? Jak se z malého národa uprostřed Evropy stala taková pivní velmoc? No, abychom to zjistili, musíme se vrátit na úplný začátek. Dobře, takže jak na to půjdeme? Náš příběh si projdeme v 6 hlavních kapitolách. Mrkneme na středověké kořeny, pak skočíme rovnou do víru revoluce v Plzni a nakonec se podíváme, jak si naše pivo vede dnes. Tak se do toho pustíme. Tak, kapitola 1. Tekutý chléb národa. To zní docela poeticky, že? Ale proč zrovna chléb? No, je to jednoduché. V českých zemích totiž pivo zdaleka nebylo jenom o zábavě nebo o tom jít si sednout do hospody. Bylo neuvěřitelně vyživné a co víc, často bylo bezpečnější než tehdejší voda. Zkrátka a dobře, stalo se naprosto základní součástí života, kultury a časem i celé národní identity. A abychom tenhle hluboký význam opravdu pochopili, musíme skočit do stroje času. Přesouváme se do 2. kapitoly, od klášterů po města. Tady ve středověku to všechno začalo. Tady leží ty nejhlubší kořeny českého pivovarnictví. Pojďme si projít ty nejdůležitější milníky. Všechno to začíná za zdmi klášterů. Už v roce 993 v Břevnovském klášteře s největší pravděpodobností vzniká úplně první pivovar u nás. První písemný důkaz pak máme z roku 1088. Ale ten opravdový, zásadní zlom, ten přichází až ve 13. století. Tehdy král Václav II. Udělal něco naprosto klíčového. Udělil královským městům takzvané právo várečné. A co to znamenalo? No, z vaření piva se najednou stala nejen výsada, ale hlavně obrovský biznis. Byl to ekonomický motor, který formoval bohatství a sebevědomí celých měst. Dobře, posouváme se dál do 3. části. A tady přichází krize. A s ní i první reformátor. Protože abychom byli fair, nevždycky bylo české pivo skvělé. Naopak, v 17. a 18. století přišel docela velký úpadek. Kvalita šla dolů, hlavně kvůli špatné ekonomice a jednoduše nedostatku know-how. Ale jak to tak v příbězích bývá, právě v téhle temné době na scénu vstupuje hrdina. Muž, který to všechno měl změnit. A tím mužem nebyl nikdo jiný, než legendární sládek František Ondřej Poupe. Jeho motto, které tu vidíme, dokonale vystihuje jeho filozofii. Hele, v době, kdy se do piva míchalo kdeco, různé náhražky a tak, Poupě nekompromisně trval na jednom. Základem je kvalitní ječný slad. Tečka. Žádné kompromisy. Poupě byl prostě vizionář. V podstatě položil základy moderního pivovarnictví, jak ho známe. Začal na vaření aplikovat vědecké principy. A teď pozor, jako úplně první začal používat teploměr. Dneska nám to přijde jako samozřejmost, ale tehdy to byla absolutní revoluce v kontrole procesu. Do toho neústupně trval na nejlepších surovinách a aby toho nebylo málo, v Brně založil jednu z prvních pivovarských škol v celé Evropě. Vlastně tak připravil půdu pro obrovskou věc, která měla přijít o pár desítek let později. A jsme u toho. Kapitola 4. Plzeňská pivní revoluce. Tohle je ten moment, kde se celý náš příběh láme. A co je na tom nejlepší? Všechno to začalo tím, že pivo v Plzni bylo prostě příšerné. A právě tahle naprostá nespokojenost paradoxně zažehla změnu, která ovlivnila celý svět. Zkuste si to představit. Píše se rok 1838. Jste v Plzni. A to pivo, které se tam vaří, je tak otřesné, že se měšťané naštvou, vezmou 630 sudů, dotáhnou je na náměstí a tam je prostě vylijou na zem. Před všemi. To byla ta pověstná poslední kapka. Řekli si dost a rozhodli se postavit si svůj vlastní moderní pivovar, kde se konečně bude vařit pivo tak, jak má být. A co bylo tou odpovědí na jejich problém? Technologická inovace, samozřejmě. A jmenovala se spodní kvašení. Zní to možná technicky, ale je to jednoduché. Starší piva, ta svrchně kvašená, byla často kalná, taková, nestabilní. Ale tenhle nový proces probíhal za studena v chladu. Kvasinky pěkně pomalu klesaly ke dnu a výsledkem bylo něco, co do té doby skoro nikdo neviděl. Pivo neuvěřitelně čisté, jiskrné a hlavně trvanlivé. A tohle je ten historický okamžik.
5. říjen 1842. Do nového měšťanského pivovaru přichází bavorský sládek Josef Groll a udělá něco geniálního. Spojí to nejlepší ze dvou světů. Německou preciznost, tedy technologii spodního kvašení, a naprosto unikátní české suloviny. Měkkou plzeňskou vodu, jemný světlý slad a samozřejmě ten nejvoňavější žatecký chmel. A v tu chvíli se zrodila legenda. První zlaté, dokonale průzračné pivo na světě. Ležák. A tenhle nový styl, pojmenovaný jednoduše podle místa vzniku Pilsner, se nestal jen hitem. Byla to okamžitá celosvětová senzace. Ta popularita explodovala do takových rozměrů, že si to ani neumíme představit. Dnes inspiruje víc než 90% všeho piva, co se na planetě vyrobí. Přemýšlejte o tom. Jeden den, jedno jediné město a svět piva už nikdy nebyl stejný. Takže plzeňský zázrak odstartoval opravdovou zlatou éru. Jenže pak přišlo bouzlivé 20. století. Války, změny režimu. Jak si s tím vším české pivo poradilo? Na to se podíváme v 5. části, nazvané Pivo v moderní době. A ty změny byly opravdu dramatické. Před rokem 1948 to byla jízda. Zlatý věk, stovky soukromých pivovarů, které si navzájem konkurovaly, což samozřejmě hnalo kvalitu nahoru. Jenže pak přišel únor 1948 a s ním znárodnění. Všechny pivovary se najednou sloučily do obří státních podniků, ano, pivo se vařilo dál, výroba se udržela, ale za jakou cenu? Rozmanitost byla pryč a jakákoliv inovace se v podstatě zastavila. Další velký třesk přišel samozřejmě se sametovou revolucí v roce 1989. To odstartovalo úplně novou éru. Díky privatizaci a otevření trhů se z našich nejznámějších značek stali globální hráči. Ale stalo se i něco dalšího, možná ještě zajímavějšího. Zažehla se renesance malých řemeslných pivovarů. Najednou vedle těch obrovských gigantů začaly jako houby po dešti růst stovky malých, odvážných a inovativních pivovarů. A tím jsme se plynule přehoupli až do současnosti, do naší 6. a poslední kapitoly. A její název to vystihuje skvěle. 1000 let v půl litru, protože to je přesně to, o čem je dnešní české pivo, o živoucím odkazu celé té historie. Když se podíváme na dnešní českou pivní scénu, je to fascinující podívaná. Je to dokonalá kombinace tradice a inovace. Máme tu ty historické giganty, které zná celý svět a které vyváží do desítek zemí. A hned vedle nich vzkvétají stovky mini pivovarů, které se nebojí experimentovat a posouvat hranice toho, jak může pivo chutnat. A celá ta naše kultura kolem piva, od samotného vaření až po to naše typické posezení v hospodě, je tak jedinečná, že se teď vážně uvažuje o jejím zápisu na seznam dědictví UNESCO. To je, myslím, ten nejlepší důkaz, jak hluboko je celá ta tisíciletá historie v nás zakořeněná. Takže, až si příště objednáte jedno točené a zaboříte se do té pěny, na vteřinu se zastavte a zeptejte se sami sebe, držím v ruce jenom sklenici s pivem, anebo víc než 1000 let neuvěřitelného příběhu a historie.